Ahoj, zdravím vás všechny. Dneska je to takové vlastně jubilejní, protože máme Airwolfa dvojku. Druhý díl. Mám tam dvě dvojky, je to takové hezké, dvojkovité. A čeká nás dneska docela dost hodně čtení. A nějakých zhruba jsem se díval 36, 35, 36 knižních stran, což není vůbec málo, takže to bude zhruba zase na tu hodinku, což je už samozřejmě dole na YouTube tady v tom pásku z té časové osy. Vidíte, jak dlouho tohle video bude, takže vy už máte úplně jasno. Teď hned. V každém případě, v minulém díle, co se nám stalo, pojďme si to v rychlosti schrnout. Airwolf a posádka Archy pátrají po Iris. Hledají nějaké její stopy a potkali se na planetě, kde se vyrábí nějaký ionizovaný plyn, plyn se do nějakých nádob, tak se potkali s velmi silnou postavou muže, který má odemknutý potenciál od Iris, takže je velmi mocný a velmi silný, dokázal v podstatě, řekněme, porazit Erwolfa v souboji, skoro ho zabil, Erwolf má dramaticky poraněnou levou ruku, tady má takovou obrovskou řeznou ránu, v podstatě odsud od zápěstí až po uh, loketní jamku, zasáhl mu tepnu, takže spousta krvácení, málem umřel, Nicméně zvládl to, potom na ně ten stejný člověk zautočil, v, vluk když letěli archou vesmírem, takže museli takový namáhavý kosmický manévr, aby se z toho dostali. A teď jsou na planetě Orban, pokud si správně pamatuju to jméno, a Airwolf se snaží tu situaci nějak vyřešit. A tady my pokračujeme kdy slyšel to, že mu Tora řekla něco důležitého, emotivního, kdy ona jakože se pasovala do ochránky někam, oni tak v podstatě jako vede, a teďka se toho bude potřeba nějakým způsobem využít. E, pojďme na to. Mám tady připravený dneska zázvorový čaj i vodu, ať mám možnost dávat si jiné chutě. Zkouším takovou jako novinku, že si možná někdy vodu, někdy čaj. Nicméně, dost řečí, už jsme všichni naladění, připravení, sluchátka jsou zapnutá, hlasitost reproduktoru je vyladěná, vyvážená a my můžeme jít do toho. S nocí přišla zima. Airwolf vyrazil o několik stovek metrů výš do skal. Torad se mu to snažil rozmluvit, ať výlet nechá na později, ale neuspěl. Co tam jde dělat? Pořád ho nechápu, řekl Torad, když procházel kolem doktora. Kapitáne, on tam jde hledat něco od Iris, něco, co zatím nenašel. Dostalo se mu odpovědi. Stejně je to bláznoství. Kde je Tora? Nevím, dodal doktor a vrátil se k opravě elektroniky v poškozeném přídle. Vím, že jdeš za mnou, řekl Erwolf po chvíli chůze temnou a studenou nocí. Nemůžeš mě slyšet, řekla Tora. Nikdo mě neslyší. Já tě taky neslyším, ale věděl jsem, že půjdeš se mnou. Jak je možný, že všechno víš? Jen správně předvídám podle okolností, řekl Erwolf. Jak může kdokoliv cokoliv předvídat, zajímalo Toru. Erwolf se na ní podíval. Její krásnou tvář o měsíce plující po obloze. Potřebuju, abys mě hlídal a řekla mi, kdyby se někdo blížil. Pokud to nebude nezbytně nutné, tak mě nechej být. Jo, hlesla Tora, když vstupovali do jeskyně s vysokou klenbou a několika průsvity, které propouštěly září měsíců. Co budeš dělat? zeptala se, když si hledal místo. Airwolf se na ní podíval, ale neodpověděl. Konečně našel místo, které hledal. Na kámen položil měkkou podložku, sedl si zády ke stěně a opřel se. Zavřel oči a dlouze vydechl. Vnímal tmu a ticho. Chlad mu nevadil, protože podložka příjemně hřála a kabát, který měl na sobě, studenému vzduchu odolával hravě. Za chvíli přestal svět vnímat. Vzali si její myšlenky, představy, vzpomínky, předpoklady a intuice do své bohaté společnosti. Kde je moje síla? Položil sám sobě otázku, kde je víc mé síly? Jeho mysl začala prohledávat všechny drobné ukazatele a odpovědi. Přehrával si všechny rozhovory s Iris. Vzpomínal na Terry a jejich rozhovory. Vybavil si konzultantku Rain. Vybavoval si všechna jejich slova, všechny skutky, ale odpověď nenacházel. Ponořil se ještě hlouběji do vnímání jejich jemných reakcí. Pořád nic. Začal řadit všechny lidi, které ve vesmíru potkal podle důležitosti a předpokladu, co o něm mohli skutečně vědět. Vyřadil postavy jako Torad, Bernheim, Rain, Rufus, až mu zůstal jenom Iris a trochu překvapivě doktor. Vybavil si všechny rozhovory a pohnutky, když se společně bavili. Doktor jej několikrát obhájil – Třeba před útokem na blokádu Ramanaku vyzval kapitána, aby ho nechal mluvit. Erwolf však i zde vnímal, že se jedná pouze o porozumění a podobné vnímání logiky, nic víc. A to i přesto, že doktor byl expert na, myva na vymazávání paměti a další metody práce s vědomím. Zaměřil svou pozornost na muže, který jej zranil. Přehrával si jejich rozhovor a souboj. Všechny drobné pohnutky, motivy, zájem. Nic však nepomáhalo jeho problému. Airwolf se rozhodl na celé hloubání jít z většího nadhledu. Ještě trochu se oddálil od lidí, aby se mohl podívat, jak spolu souvisejí všechny okolnosti, které jej dovedly až sem. Tady to začalo být zajímavé. Viděl, jakou sílu a energii má Iris a co všechno dokáže ve svém velkém dosahu vyvolat. Vnímal pohyb a záměry lidí zastoupených na Prime 12. Sledoval strategii Ramanaku. V tom kombinoval nenápadnou hru na pozadí, kterou Iris dobře zná, ale nepustila jej vědomě k těmto, k těmto informacím. Namísto toho jej navedla na stopu. Ano, on je cesta k ní. Záměrně mu jej Iris poslala do cesty. Potřebuje ho využít pro získání klíčové informace pro další posun. Jenomže je jim v patách, je na kobylce a má energii, kterou nedokáže Erwolf usměrnit znovu se přiblížil, aby hledal strategii, jak jej využít ve prospěch jeho mise. Všechna jeho slova a neverbální komunikaci procházelo znovu, ale s pohledem využití jeho slabin. V tu chvíli si uvědomil myšlenku z dřívěžka, že ten muž hodně riskuje, protože je v prvních řadách. Už zbýval jenom najít způsob, jak jej přemoci, získat informace, které potřebuje a vyrazit zpět na cestu. Znovu se oddálil, aby viděl celý vesmír jako na dlani a mohl vnímat své možnosti. Klíč je v jeho jménu. Proplula jasná myšlenka v záplavě dalších. Erwolf neznal jméno toho muže. Nevěděl, jak mu může tahle informace pomoct. Snažil se odhadnout, jak by se mohl jmenovat, kdo to nejspíš je. Až mu světlo, kam celý myšlenkový tok míří. Bylo to o jeho jméně. Bylo to o jméně Airwolf. Nedává smysl, aby. Nedává smysl, ale někdo mu jej musel vybrat. V mysli se mu rozmnožily obrazy, jak k tomu mohlo dojít. Velmi rychle se jimi probral k uvědomění, že jméno mu musela dát Iris. Náhle se jeho obled, pohled na vesmír začal ztrácet. Musím se probudit, uvědomil se. Jen co otevřel oči, tělo začalo samoreagovat. Vyskočil na nohy a chytil muže za ruku. Jenom koutkem oka zahledl povalenou toru na zemi aniž by přemýšlel, dal muži pořádnou ránu energie do zápěstí. Útočník křikl bolestí a odskočil stranou. Byl to tentýž útočník jako na ve skladu s plynem. Erwolf věděl, že je čas udělat správné kroky. Kdo si? zeptal se. To bys chtěl vědět, co? Štěkl muž a zautočil. Erwolf se mu vyhnul, ale do dalšího kontaktu se nepouštěl. Ranou do zápěstí, která soupeře na několik minut musela znehybnit ruku, přišel sám o hodně energie. Ochromil si mi ruku, vysmál se muž. To si toho teda dokázal. Zautočil znovu. Airwolf vnímal, že se Tura pohnula. Sice s námahou, ale určitě je. Víš, jaký je mezi námi rozdíl? Začal svou hru Airwolf. Já jsem mocnější, uschopněný Iris, zatímco tobě svému otci nedala nic moc. Ne, zastavil jediným slovem další výpad Airwolf. Ty jsi pěšák. Ve jménu nejlepší věci, řekl odhodlaně, ale dál neutočil. Erwolf věděl, že trefil správnou notu. Jestli je však tohle vše, co umíš, je jenom otázkou času, kdy se najde někdo, kdo tě v něčem převýší. A když o tom mluvím, už tě někdo skutečně převyšuje. Muž se vztekle pustil do útoku, ale neuspěl. Airwolf vypad přesně očekával podle toho, kam se muž díval a jak nastavil chodidla. Ty totiž nic nevíš. Jak? Cože? ptal se muž. Kdo jsi? zeptal se znovu Airwolf. Bastien! odsekl muž, zcela vyvedený z rovnováhy. Syn vesmíru, probuzený Iris k tomu, aby využíval svůj potenciál na maximum. Řekl mírně nadneseně Airwolf. Ty to nevidíš, že ne? Co nevidím? křikl Bastien. Erwolf ho měl přesně tam, kde ho potřeboval mít. Narodil se z ve vesmíru. Nevíš, co je to život na Zemi. Vychovávali tě k boji a vedení války, protože ten plán, který naplňuješ, je starší než ty. Jsi v něm jenom pěšák, jak už víš, říkal Erwolf klidně. Jednoho dne si byl poctěn, protože se setkal s Iris a ona ti otevřela dveře ke tvé síle, kterou budeš plně využívat k plnění své mise. Jak to? Neudržel se Bastian, čímž potvrdil, že Airwolf jde dokonale správným směrem. Dokonce ti dala ona osobně úkol, abys mě sledoval, našel a zničil. Je to tak? Tahle část byla zřejmá, protože mu musela Iris poslat někoho, skrze koho se dostane na správnou stopu. Tenhle člověk byl ideální. Nenechal se odradit, hodně si věřil a měl pocit, že je mocný. Bastian chtěl využít zvyků své, zbytku své bojovnosti, která nebyla Erwolfovou ledovou přesností zatím roz, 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 roztrhána. V tu chvíli Erwolf pocítil něco nového. Dokázal usměrnit jeho energii. Jeho útok, vzal inten, jeho útok vnímal intenzivně. Veškerou sílu vloženou do máchnutí ostrou čepelí Erwolf usměrnil zpět do něj. Namísto toho, aby provedl Bastian seknutí, schytal ránu pěstí do žeber, která jej odhodila o dva kroky zpět na zem. Toro, jak si na tom? zeptal se Erwolf. Věděl, že má chvíli čas, než se Bastian pozbírá na nohy. Já... Sykla tiše, když ji Erwolf obrátil tváří na světlo měsíců. Měl krvavý šrám na čele. Krev už zasychala. Jinak vypadala v pořádku. Rozdíl je ten, řekl nahlas Erwolf, aniž by uhnul pohledem od Tory. Že ty jdeš slepě plnit úkol, zatímco mou schopností je vidět všechny možnosti a umět z nich vybrat tu správnou. Bastian se odhodlal k dalšímu útoku. Jeho energie však byla využita proti němu, což znamenalo další tvrdý dopad na kamenou zem. Erwolf k němu přistoupil. Chytil ho za ruku a vyslal další nepříjemný výboj energie do jeho těla. Vím, že nemáš tušení, kde je Iris teď. Ani to po tobě vědět nechci, zajímá mě proč tolik věříš svému úkolu. Protože, vysoukal ze sebe bolestně Bastien, protože vesmír potřebuje někoho, kdo mu bude vládnout. To mi stačí, řekl Erwolf a vstal. Mířil směrem k východu z jeskyně, kde ležela Tora. Věděl, co musí přijít a jeho lidská stránka si s tím nedokázala poradit jinak. Bastien vstal a vrhl se po něm z posledních sil s nožem v ruce. Ozvali se dva výstřely. Erwolf cítil, jak kousek od něj kolem proletly dvě nábojnice. Ozvalo se heknutí. Celý plán byl téměř u konce. Otočil se k Bastinovi padajícímu k zemi. Sklonil se nad ním. Kdyby víc mluvil a méně útočil, mohlo to být jinak, řekl mu. Teď už ve smíru nepomůžeš a tvůj potenciál byl ve své podstatě promrhán. V bolestné křeči si Bastian sáhl pod kabát, kde něco nahmatal. Snažil se to vytáhnout, život jej však opustil dřív. Airwolf mu otevřel dlaně. Našel v ní malou destičku se symbolem dvou šipek mířících od sebe, spojených jednou základní čarou. Dobrá rána, Toro, díky. Řekl, když slyšel, že si oddechla. Pojď, vrátíme se na archu. Můžeš chodit? Jo, odpověděla slabě. Teď budu tím, kdo poskytne po podporu. Já, řekl nezvykle mile a vedl ji po nerovné cestě noční krajinou dolů k lodi. Konečně by měl být někdo, kdo bude vesmíru vládnout. Zajímavá myšlenka bastiana, tedy spíš úkol vyzrazení informací. Pro nás otázka: kdo by tím, kdo bude vesmíru vládnout, měl podle Bastiena ideálně být? A je to ten správný a dobrý vládce? Ach, ta aérista v tom musí prostě udělat nějakou paseku. Co se ti stalo? Ptal se to rad hned, když je viděl vstupovat na palubu lodi. Erwolf ji předal do náručí kapitána, který se rozběhl k doktorovi, aby ji nechal ošetřit. Je to celý nějaký nebezpečný, poznamenal Ank zamyšleně. Nějak jsou všichni zranění, i archa je střelená. Hej, Erwolfe, co to má celý tohle být? Už bude líp, dostal odpověď. Aspoň na chvíli. Bude v pořádku. Přišel s úlevou tu na můstek. Je to jenom škrábnutí a malý otřez mozku. Co se tam stalo? Ten muž jmenoval se Bastian. Zautočil na nás, když jsem v tichu hledal odpovědi. Začal erwolf Bastien? Zeptali se zároveň Ang s Toratem, až to Jereda vylekalo a otočil se k ním čelem od počítače. Než to ze sebe dostanu já, tak to bude, bude hrozný guláš. Řekni to ty. Vybídl Ang kapitána. to jenom řekl hned, začal to dát. Bastien je, no, teda byl syn Bernheima. Považoval si za velkou čest, že ho k sobě Iris vzala a otevřela mu jeho potenciál. Sloužil nějaký čas pro Prime 12, když už jsme tam nebyli. Pak zmizel při jedné misi dost daleko od země. Bastian nebyl vlastně k ničemu dobrý. Ozval se hlas doktora vedoucího toru na můstek. Neuměl bojovat, neměl ani průměrnou inteligenci, neoplýval žádnou dovedností a schopností. Až potom, co byl u Airy, se z něj stala tak trochu ikona Prime 12. Bernheim z něj byl nadšený a posílal ho do všech koutů vesmíru plnit mise. Až při jedné z nich něco našel, řekl Airwolf a podal destičku se symbolem doktorovi. Položili k počítači a nechal vyhotovit rychlou analýzu. Jak začala přibývat data na displeji, začal číst. Je to druh kamene, který není ze Země, ale ze vzdálenějšího okruhu planetárních soustav, kam se cestovalo jenom málo, Odisky prstů na Bastiena sedí. Tora Bastiena nezná? Zeptal se Erwolf kapitána. Ne, proto ho nepoznala. Kdybychom jenom věděli, že to byl on, tak, řekl Torat. Tak co? Zeptal se Erwolf, když měl promyšlené všechny možnosti, jak toho využít. Tak se s tím dalo třeba něco dělat, dodal Torat bez hlubší myšlenky. Erwolf věděl, že nedalo. Nepřestal by je pronásledovat byl až příliš zaslepený svým úkolem a schopnostmi, než aby se mohl přidat na jejich stranu nebo je nechat být a pokračovat ve stopování Iris. Ten obrázek, řekl doktor polohlasně, je to něco jako pradávný symbol, představující zdroj, bohy, vyšší moc, něco takového. Víme odkud? Zeptal se Jared připravený místo najít ve vesmírné mapě. No, víme jenom to, že se jedná o vnější okruh planetárních soustav, nic víc nevím. Máme informace o tom, jak moc jsou civilizace na těchto místech vyvinuté. Jen velmi obecně víme, že v této oblasti jsou dva živé světy. Jeden je ještě velmi mal rozvinutý a druhý už je zničený nárazem meteoritu, ale víc o něm není známo. Meteoritu? Zeptal se Airwolf. Ano, potvrdil doktor. Vyhubil všechno živé na Albalinu. A podle mapy je tam fakt pěkná děura, vykřikl nadšeně Ang. Tora unaveně udeřila Anga do ruky. Říká se díra. Snažila se o svou obvyklou ostrost. Já říkám děura. Bránil se pobaveně po Ang, když viděl, že je to lépe. Jerede, vyzval Ervol pilota. Jak je na tom archa? Zvládneme na Albalin doletět? Beze všeho, řekl nadšený mladík, když startoval motory. Jsme plně funkční. Doktore, Pošlete mu souřadnice. Kapitáne, můžeme vyrazit? Jdeme na to, řekl Torat a usadil se do kapitánského křesla. Doktore, získejte z té destičky co nejvíc informací. Nejen o jejím významu, ale i o tom, kde všude mohla být, kam s ní Bastien chodil, kde ji mohl získat. Prostě cokoliv. Ano, ano, podívám se na to. Jdu přemýšlet. Nechejte mě o samotě. Tora se na odcházejícího Airwolfa podívala unaveným pohledem. Když šel okolo ní, poplácali po rameni pochopila, že ji bude potřebovat čerstvou, až tam za týden budou. Když byl Bastian bez pomoci Iris nevýrazný a skoro nepoužitelný, co se stane, když sestra otevře potenciál někoho schopnějšího? Je destička se symbolem bohač, zdroje z planety, na kterou dopadl meteorit a všechny vyhubil? Co vedlo Bastiana se ztratit, když navštívil vnější okruh planetárních soustav? Co se dozvěděl? Jak mu Iris mohla předat úkol? Na lodě Ramanaku? Tyto otázky a mnoho dalších se honilo hlavou zamyšleného Airwolfa, který, když se za ním zavřeli dveře. A jestliže je odpověď ve jméně Airwolf, co v sobě skutečně ukrývá a co znamená? Epizoda s Bastianem nebezpečná, máme ji za sebou, posunuli jsme se dál. Tora šikovná, dokázala zvládnout to přes mozku, náraz do hlavy a přesně střílet? a cestujeme někam určitě směrem na planetu Albalin. To zní tak prastaře, že? Albalin. To takově... je tak úplně... Máme Mars a Venuši, oni mají Albalin. je vesmírné zamišlení. Tak, já jsem otočil stránku, ale ještě jsem to neměl dělat, protože tady ještě kousek textu mám. Tady, ano, výborně. Už je ti líp? Zeptala se Jared Tory, když si sedla vedle něj na můstko. Všichni ostatní spali. Jo, ale nějak nemůžu spát, řekla polohlasně. Jaký je vesmír? Jak to myslíš? Zeptala se Jared. Jak se ti letí? Dodala trochu nevrletora. Vlastně pořád stejně. Tak jo, řekla a nastala opět ticho. Jared se chtěla něco zeptat. Měl strach, že když nebude Toru bavit, tak zase odejde. Chtěl, aby zůstala s ním. Jaká byla tvoje máma? Vyšlo z jeho úst, aniž by to chtěl. Tora se na něj podívala ostrým pohledem. Nechci o tom mluvit, řekla a odvrátila hlavu. Ta moje byla moc hodná. Řekl, když už věděl, že nemá co ztratit, protože už chvíli stejně pokazil. Na Andradě je těžký život. Starala se o mě, jak mohla už jako malý jsem si dokázal spočítat, že abychom přežili, tak skoro nejí a pořád se snaží získat cokoliv, aby to vyměnila za jídlo. Nedokázal jsem to snést. Věděl jsem, že když odejdu, bude to lepší a ona sama se uživí s nás. Ty svou mámu fakt opustil, zeptala se až ho povržlivě. Vždyť na by musela hrozně záležet. Jo, tak moc, že by pro mě umřela, řekl Jared tiše. No vždyť, dodala Tora, že je to přece stejné a tak to má být. Zažila si někdy chudobu? Myslím to, že si tři dny nic nejedla a v noci na tebe prší a máma tě kryje svým tělem, aby ti nebyla zima. Ne, to... to ne. Řekla Tora, když jí došlo, že Jaredovi vlastně vůbec nerozumí. Asi proto mě nemůžeš chápat. Nechápeš tu bolest, když vidíš někoho, koho miluješ, Sotva tva přežívat každý den svého života a nic jiného neznáš. Jerede, já... Chtěla se Tora omlouvat, když si svůj přešlap uvědomila. Nic neříkej. Zastavili se snahou být milí. I kdyby se snažila omluvit, stejně to nepochopíš. Neměla jsem s tím začínat. Možná tomu nemůžu rozumět, ale, ovlu ale omluvit mě můžeš nechat. Odpověděla Tora nabroušeně. Jared hraně zaměřil pozornost na jeden z displejů a začal měnit nějaké nastavení archy. Aspoň se mnou mluv, řekla ještě víc naštvaně. Když Jared nereagoval, zvedla se a odešla z můstku. Ten se za ní ohlédl a povzdechl se. Byl na sebe naštvaný. Měl pocit, že jakékoliv jeho šance u ní jsou pohřbeny hluboko pod zemí. Ta rozdílnost světu. Možná se můžete říct, proč jsem do Airwolfa dal tenhle moment, teď přece s Airwolfem nemá nic společného, s Iris nemá nic společného. Proč, čády? jako, proč? A no to je taková, já mám rád tady ty mikroepizody, které vkládám do těch příběhů, uvědomit si, že každý vnímáme svět úplně jinak, každý máme úplně jiný základ, vycházíme z úplně jiného světa, myšlení, výchovy, tradic, kultur a někdy pochopit se na jednoduché věci, na jednoduché otázce, může být strašně těžké. Jared záměrně nebo nezáměrně omylem zvolil otázku, která byla blbá, protože ani jeden z nich svoji mamku vlastně nemají. Takže je to těžký, je to blbý téma, hodně emoční pro oba. Ale zároveň nám to aspoň ukázalo, že se nechápou, nerozumí si. Tora je nastavená jako bojovnice na takovýto ale budu prostě bojovat o to, aby jsme to zvládli, zatímco Jared má jinou úroveň soucitu a to pochopení toho, já se můžu spočítat, že my dva nevyžijeme, když budeme spolu a když ty se mě staráš, tak já se o sebe budu starat sám a ty máš větší šanci, že přežiješ. Tohle rozhodnutí muselo být ale mega brutálně těžký a složitý pro Jareda. Chápu, že už potom nebyl schopen o tom vlastně mluvit. Doplním takutiny a jdeme na to. Co dělá ruka? Ptal se doktor Erwolfa. Už jsem v pořádku, řekl a pro názornou ukázku vyhrnul rukáv. Rána se pěkně zatáhla a jízva snad nebude tak výrazná. Podotkl doktor, ze kterého bylo cítit, že se chce bavit o něčem úplně jiném. No, uh, na co jste přišel? Cítil přesně Erwolf, cílil přesně Erwolf. Chtěl si vědět všechno o tom Bastinově příběžku, dodal doktor. No, nechal jsem její celou noc skenovat počítačem a ukázalo se, že není tak úplně obyčejný. Protože? Je starý několik tisíc pozemských let? Odpověděl doktor. A teď přijde to nejlepší. Mám pravdu? Zeptal se Erwolf. Ano, ano. Ten, ten materiál, na kterým je symbol dvou hrotů umístěn, sice pochází z planety, kam letíme, ale zároveň na sobě nese stopy dalších materiálů, pocházejících z. Nejrůznějších planet ve vesmíru a možná to bude překvapení, ale také ze země, dodal Erwolf zamyšleně. Ano, přisvědčil doktor. V kolika civilizacích je ten symbol považován za boha a zdroj? Je to jednoduchý symbol. Nadpřirozená moc je podobně znázorněná, znázorněná ve stovkách kultur po celém vesmíru. Ten symbol je na té destičce virity? Zajímalo Erwolfa. To nevím, odpověděl doktor. Počítač pracoval na analýze materiálu a historii předmětu. Nenechal jsem jej prohlédnout samotnou rodinou. Tak to nechejte udělat. Něco na té věci prostě musí být. Dobrá, souhlasil doktor a hned nechal předmět znovu zanalizovat. Uběhly čtyři dny cesty k planetě Albalin, kde měli najít další odpovědi. Airwolf sám na sobě pozoroval, jak ho málo podmětů pro přemýšlení unavuje. Cítil se dokonce podrážděný, Přistihl se přitom, jak tu ratovi na místo odpovědi odsekl, až se kapitán zarazil. Nemůžu teď nic dělat. Musím čekat, až se podněty objeví. Zdá se, že trpělivostí zrovna neoplývám. Uvědomil si. Půjdu si zacvičit. Ruka už je v pořádku. Lepší je hodinu strávit aktivitou, než zdíráním se pasivitou. Vstoupil do místnosti pro cvičení. Seděl tady Ang z, z jednoho ze svých zbraní a je Kámo, zdar! Zavolal na něj a zazubil se jako malý kluk. Tak je potřebuješ zabít čas? Nebo taková bedna jako ty má furt co dělat? Třeba hrát v palici karty nebo tak, hm? Airwolf si sedl naproti němu. Odkud se znáte s Toratem? Chtěl zahrát na lehkou notu Airwolf a zaplnit hlavu něčím novým. Jo, to je dobrý příběh. A taky rozblbej, povzdechl si Ang. Můžeš mi ho říct? Jo, to jo, jenom... Na chvíli se zastavil. Jenom jsme s Toratem hodně spojený. Máme moře akcí za sebou a ne všechny byli dobrý. Parkrát jsme si navzájem zachránili kejhák a hodně jsme to obětovali. Myslím, že hodně z těch věcí dneska lituje. Hlavně asi okolo svý ženy. Barbary. Asi ti to neříkal, co? Ne, odpověděl Erwolf. Hm. Začalo to ještě na zemi, kdy jsme spolu válčili všude, kam nás poslali. Všechny ty moderní války a boje o území. To se hodně vyznamenal. To se ještě jmenoval po už ani nevím jak, je to prostě to rad. No a... Jo, a potom si ho zavolali, aby mu ukázali Prime 10 a vysvětlili mu jeho úkol a on o tom hodně přemýšlel. Nechtěl od ženy a děcka, který se měl narodit. Nabídli mu, abych tam šel s ním, že mu pomůžu a budou ho hlídat. Než jsme se rozhodli, tak na planetách bylo vidět, že... No tak na planech už bylo vidět, že se mluví o Prime 11. Ptal se, jestli je to nějaká další stanice. A oni, že jo... Ještě lepší a může být rovnou kapitán celý ty věci. Vzal to a tak jsme letěli. Ang doposud vyprávěl v klidu. Airwolf si však všiml změny hlasu a zároveň stišení. Pak to bylo blbší. Povzdechl si Ang. Prime, 12 šla do ky... Prime 11 šla do kytek, protože ji udali nějak špatně. Nerozumím těm věcem. No prostě moc se nás nezachránilo a začínalo se na novo na Prime 12, kterou teprve dělali, ale už byla skoro hotová. Když tu loď udělali, tak jsme byli na jedné malé stanici a lítali tmou sem a tam. Pro zem jsme udali háldu práce. Torat byl pak kapitánem Prime 12, než se objevil ten Bernheim. Ksicht jeden. Ang se potřeboval zhluboka nadechnout, aby mohl pokračovat. Jenom jméno současného velitele lodi Prime 12 jej přimělo zatnout pěstí a naběhli mu svaly na rukou. Lezl po cizích zádech jako v opice a sestřel torata. Normálně ho sejmul a orval si Prime 12 pro sebe. Byli jsme vůbec rádi, že jsme dostali loď a plnili nějaký mise, jinak by jsme dělali nevím co, dokončil Ang. Když jsme se snažili uhnout tomu vesmírnému náletu, řekl si mu něco o zaruku. Co to bylo? Jo, to bylo hodně vochlub. Málem jsme tam všichni zařvali. Tora nás zachránil před bandou Ramanaků, když nám došla munice. Měl poslední tři náboje a trefil se přesně. Zdrhli jsme a uletěli. To on umí, když je to nejblbší, umí být v klidu. To mě na něm vždycky bralo. Tobě nemazali paměť před odletem do vesmíru? Zeptal se Airwolf. Za nás to ještě nebylo. Ani nevím, kdy s ním začali. Odkud pocházíš? Máš, máš, nějaké zvláštní dětství? Snažil se zjistit Airwolf, jak se ranář jako Ang dostal do vesmírných misí na Prime 12. Táta byl zedník a máma dělala něco s práškama ve fabrice. Jako malý jsem hodně hrál fotbal za školu. Bang! A gól! Zase se moc nevytahuj, řekla Tora, když vstoupila do dveří. Nejdřív byla rozhozená, jako poslední dva dny, ale když viděla Airwolfa, tak se nepatrně usmála. Du se najíst, řekl Ank a zmizel. Zůstali tu jenom Airwolf s Torou. Tak jak to budeme dělat? Zeptala se. Chráním já tebe nebo ty mě? Co se tam vlastně stalo? Šel rovnou za tebou. Chtěl tě bez váhání sejmout. Nepočítal s tím, že dostane kopané z do ledvin a budu ho škrtit. Sám si viděl, co uměl. Neměla jsem moc šancí. Nějaká vlna mě hodila na zeď. Pamatuju jenom si jenom náraz a tomu. Potom jsem slyšela tvůj hlas, to mě probudilo. Vůbec nevím, jak jsem ho trefila, byl to asi reflex. Jak dlouho jsem tam seděl a přemýšlel, zajímalo Erwolfa. Maximálně minutu, možná ani to ne, řekla Tora zamyšleně. Zajímavé, že jsem stihl všechno promyslet během minuty v klidu, uvědomil si Erwolf. V tu chvíli zazněl do reproduktoru hlas Torata. Všichni na palubu! Jared zaznamenal velmi zajímavou věc na jedné z planetek, okolo které jsme letěli. Vysvětloval situaci Torad. Doktore, Erwolf, co to je? Na holografickém displeji se ukázal trojrozměrný model připomínající ořech, ale s jasnou a přesně zpracovanou strukturou jednotlivých vrstev. Kolik tam toho je? Ptal se Erwolf jako první. Jsou tam dvě tyhle věci, odpověděl Jared. Nic podobného jsem ještě nikdy neviděl, řekl doktor. Co přesně si udělal, abys to našel? Zeptal se Airwolf. No, včera večer jsem měnil nastavení, lovil slova Jared, dívaje se na Toru, která uhnula pohledem. Nechal jsem okolí 20 světelných sekund prohlížet filtrem na průzkum nezvyklých předmětů. Je to aktivní, doktore? Zeptal se Airwolf. Ne, je to tam podle rychlé analýzy velmi dlouho. Dostalo se mu odpovědi. Dokážeme nadálku zjistit, z čeho je to vyrobené? Ne, museli bychom blíž. Erwolf se podíval na torata. Snižte výkon, zdvojnásobte štíty, angudo střílny spolu s torou. Půjdeme se na to podívat. Když se přiblížili, data analýzy byla mnohem přesnější. Materiál sice počítač vyhodnotit nedokázal, ale bylo jasné, že ať to bylo cokoliv, nebyly předměty aktivní už hodně dlouho. Ořechovitý tvar věcí byl velikostí nákladního auta. K čemu to může sloužit? Ptal se to rad. Na dopravu to nebude, pane, řekl Jared. Pokud to má mít motory a všechno standardní vybavení pro cestování, tak je to věc pro jakoukoliv posádku bez šance. A navíc je to archaické, řekl doktor. Podle analýzy je to už nejméně deset tisíc let na jednom místě. Žádná známá civilizace neuměla v té době cestovat vesmírem. Tak mi řekněte, co to je a proč je to na planetce daleko od všech známých civilizací? Dívil se Erwolf. Co když je to nějaký bum bum? Zeptal se Ang. To bohužel nejde zjistit. Počítač nedokáže předměty vyhodnotit. Ani materiál neznáme. Takže? Zeptal se to rad. Zaráží mě technické zpracování, řekl doktor. Je precizní a bez poskvrny. Nemohlo to sem prostě přistát jako úlomek něčeho velkého. Tak do toho střelme, ozvala se Tora. To je výzva, hlesl Jared. Máme něco lepšího, čím bychom z toho odebrali vzorek? Zeptal se Torad. Nemáme, přemýšlel doktor. Tahle loď není dělaná jako průzkumná, ale spíše jako bojová. Jediná možnost je do toho skutečně střelit, ale k tomu se nepřikláním. Wolfe? Podíval se na něj kapitán. Ať je to cokoliv, necháme to teď na pokoji. Naším úkolem je dostat se na Albalin nepozorovaní. Souhlasím, taky nepotřebuji vědět všechno. Jerede, pokračujeme na Albalin, rozhodl kapitán. Loď se vzdálila od povrchu planetky a vyrazili po trase dál. Teď tyhle momenty ve filmech a knihách jsou vždycky takové ty jako a ukázka toho, co přijde, někam letí, něco se objevilo, to tam není náhodou, když se tomu věnovalo tolik pozornosti. <laughs> Takže jako velmi chytří a bdělí posluchači tušíte, že to k něčemu bude. Otázka k čemu? Airwolf si ve vzduchoprázdnu myšlenek vzpomněl na chvíli, kdy odlétali z XR-9 a na svůj pocit, že se před jeho očima tvoří skutečný tým. Uvědomoval si, že jsou ještě poměrně roztříštěni na fragmenty staré a nové posádky. Přeci jen byli s Jaredem někým novým, někým navíc. Zbývající čtveřice se znala už velmi dlouho. Věděl, že pro zvýšení šance na úspěch je velmi důležité, aby si všichni více důvěřovali. Zatím nebyla mezní situace, která by k tomu dopomohla. Náznak byl při unikovém manévru před Bastinovou lodí, ale tam šlo o přežití, ne o dokončení úkolu, kdy je potřeba silné vůle a důvěry v ostatní. Je to jako v armádě, Vojáci nebojují za Boha a za svou vlast. Bojují za přátelé po své levé a po své pravé ruce. Vzpomněl se na jednu přednášku ze školy. Nejvíc ze všeho je důležité, aby všichni mezi sebou navázali vztah, založený na poznání sebe sama. Nenuceně, přirozeně, tak aby jeden za druhého skočili do ohně, když to bude potřeba. Bylo to ve chvíli, kdy se podíval na doktora. Vedle něj seděl kapitán a tiše spolu něco probírali. Čert seděl jako obvykle sám a Tora s Angem cvičili. Měli by se více promíchat a spolupracovat spolu. Doktor si od Jareda drží osobní odstup a Ang se sám moc k vybavování nemá. Raději bude u svých zbraní na nejvyšší storou. Torad s doktorem jsou jako jedna rodina. Určitě se ukáže příležitost, která napomůže blížšímu spojení. A snad bude příjemnější než moje zblížení s Torou, pomyslel se. <kohem> sám však vnímal, že šance na úspěch je malá a příjemných příležitostí na zbližování bude opravdu jenom málo. Tahle skupina poroste skrze boj, bolest a odvahu. Erwolfe, zavolal ho Jared. Co se děje? Na téhle planetce jsou ty věci zase a jejich víc, řekl pilot a ukázal na displej. Doktore, kolik tam těch věcí je? Zeptal se Erwolf. Šestnáct, odpověděl. Vypadají jako hrozen vína. Víno už jsem dlouho neměl. Tiše poznamenal to rad. Mám k tomu letět? Zeptal se Jared. Ne, Rozhodl kapitán. Ať je to cokoliv, bude lepší, když to tam zůstane v klidu ležet. Doktore, dokážete zjistit, jak to na sobě drží? zeptala se Jared. Podle průzkumu povrchu to na sobě neleží. Máš pravdu? poznamenal doktor. Předměty jsou na nějaké konstrukce. Je tam zdroj energie, který umíme zaznamenat? zeptala se Erwolf v zamýšlení. Ne, v tuto chvíli nic nevidím, odpověděl doktor. Je to jako kámen, nevyzařuje to vůbec nic. Jak daleko jsme od planety s kráterem? Zeptal se Torad. Necelé dva dny cesty, pane, odpověděl Jared. Nelíbí se mi to. Špitl tiše kapitán, aby ho slyšel jenom Airwolf. Co to může být? Ty víš snad všechno. Hm? Možností je mnoho, ale pro zachování klidu na palubě neřeknu ani jednu řekl tiše Airwolf, když kolem kapitána procházel Jaredovi. Udržujte směr, rozhodl to rad. Airwolf viděl, že Jared je nesvůj a doktor se snaží přijít na odpověď, s čím mají už podruhé tu čest. Vnímal, že mají všichni strach a jsou napjatí. Nejhorší nepřítel je ten, kterého neznáš, pomyslel si erwolf. Aby napětí uklidnil, posadil se vedle Jareda. Nohy si položil na přístrojovou desku, ruce založil za hlavu a díval se na vesmír před nimi. Jerry to uklidnilo a přestali se mu třást ruce. Doktor z napjatého posedu povolil a Torat se zase usadil do kapitánského křesla, kde se věnoval prohlížení vesmírných map. Zajímavé, uvědomil si Erwolf. Vesmír byl opět nekonečně dokonalý. Před sebou viděli malou mlhovinu, která si brala pozornost posádky v úžasu nad tím, jak může být prázdný prostor působivý. Už vidíme na Albalin, řekl kapitán, když se kolem něj schromáždila posádka. Jerede, nasměruj nás k tomu kráteru, vyzval pilota Airwolf. Doktore, hledejte formy života, nedávné návštěvy, stopy energie, zdroje světla, cokoliv, vydal rozkaz Torat. Toro, ty sleduj tranzity. Měli před sebou neskutečný pohled. Obrovská planeta, rozhodně mnohonásobně větší než Země, v sobě nesla obrovský kráter, úlomky po strážce s planetkou, po níž vyhnula celá civilizace, poletovaly kolem zničeného povrchu. Přitahovala i gravitace. Místo bylo temné a působilo jako obrovský hřbitov. Na to, že tady má být mrtvo, je okolo planety docela rušno, řekla Tora, když poslala informace o tranzitech jiných vesmírných lodí. Jerede, získej mi co nejvíc informací o kráteru, vyžádal si Airwolf. Poletovaly tady už docela velké lodě, Skoro bych řekla, že nákladní, ale už je to velmi dlouho, několik desítek let, dodala Tora. Souhlasím, zdroje světla jsou malé, ale máme k dispozici několik zajímavých odlesků od povrchu planety, které naše přístroje zaznamenaly. Před 14 až 21 dny tudy někdo proletěl, dodal doktor. To proto, že planeta má nějaké tajemství, řekl Erwolf při pohledu na, zvětřenu, na zvětšeninu kráteru. Jak to myslíš? zeptala se to rad překvapeně. V tom kráteru je puklina, Předpokládám správně, doktore, že pohyb je právě tady? Ano, to souhlasí. Jarede, leď blíž, vyzval ho Erwolf. Přibližovali se opatrně podél povrchu zničené planety Albalin, aby využili faktu, že o nich zatím nikdo neví. Jared citlivě naváděl archu ke kráteru. Zblízka byla puklina gigantická, její průměr byl několik tisíc kilometrů. Ve středu byla již i okem patrná prasklina. Jarede, vedě nás po povrchu k prasklině. Kdyby se cokoliv ukázalo, vypneme světla a budeme pokračovat pomaleji. Rozhodl to rad. Ano, kapitáne, řekl rozhodně Jared. Prasklina se před nimi zvětšovala. Nikde nebylo ani stopy po životě. Doktor ani Tora nedokázali zjistit žádná další data a informace o pohybu okolo. Předpokládám, že si teď všichni dáváme stejnou otázku. Pronesl do ticha kapitán. Co je uvnitř a proč tam někdo nedávno letěl? Je to tak? Sypíš? Hlesl Ang. A taky předpokládám, že Airwolf chce zjistit, proč tam někdo letěl. Pokud už to samozřejmě neví teď. Pokračoval kapitán. Vidím několik možností, dodal Airwolf. Tora si nedávno zastřílela, ale Ang se nemohl protáhnout a odhaduju správně, že by rád z něčeho střílel. Podíval se kapitán na přikývujícího Anga. Jerede, řekl kapitán a nadechl se. Letíme dovnitř. Štít je na maximum. Tora Angem se připraví, já jdu do střílny. Airwolfe předpokládám, že když to bude jenom trochu možné, budeš štítit s nimi. Hm? Airwolf poplácal rukou po rameni Jaredovi. Pilot pochopil, že se po něm, co se po něm žádá. Snesl se níž nad prasklinu a vlétl dovnitř. Čekali průlet mezi skalami, které se rozestoupily v širokou cestu do útrop zničené planety. Airwolf vnímal všechny detaily, které viděl a skládal si z nich obrazec. Několik možností se zúžilo na výběr ze tří. Doktore? zeptala se tiše. Existují nějaké záznamy, že se tady těžilo? Ne, začal zamýšleně. Jsou dostupné jenom informace o tom, že zde proběhl průzkum po srážce a vyhlazení civilizace. Nenašlo se nic. Od té doby by měl být Albalin bez povšimnutí, už jen proto, že je na vnějším okruhu soustav. Pak mi vysvětlete, tak dokonale opracované stěny, nadhodil myšlenku Erwolf. Je to zvláštní, řekl hned doktor. Podle rozboru se jedná o práci starou stovky, možná tisíce let. Rozbor je, rozbor je příliš rychlý, aby byl přesnější. Jerede, dej mi na displej mapu trasy, kterou jsme proletěli, požádal Erwolf. Tady to je, zahlásil soustředěný pilot. To, které vidíte, to tež, co vidím já? Ano, snad ano, máš na mysli to, že chodba, kterou letíme, je dokonale rovná? Přesně to mám na mysli, souhlasil Airwolf. Kdy budeme v jádru planety? Už, poznamenal doktor, když se přestal dívat na displej. Pohled celé posádky na můstku přitáhlo místo, které zářilo jasně fialovou barvou. Vnímám to, pomyslel si Erwolf. Cítím to, je to zdroj energie. Pořádný zdroj energie. Erwolfe, řekl překvapeně doktor. Je to zvláštní, ale je kolem nás atmosféra s vysokým podílem kyslíku. Mohli bychom venku dýchat. Jerede, najdi místo na přistání. Toro, Angu, půjdeme ven. Archa dosedla hladce na plošině nedaleko zářícího světla. Místo bylo až podivně vyhlazené a připravené na přistání, dokonce mnohem větších lodí než Archy. Co to je? Ptal se Torad, když se stoupil ze stříliny na můstek. Ještě nevím, řekl Airwolf, ale brzo to budu vědět. Úplně přesně. Erwolf v doprovodu pozůby ozbrojených Tory a Anga vykročil mimo, přímo ke zdroji energie. Erwolf měl čím dál tím větší jistotu, že tady musela být Iris. Vnímali, cítili, jako by tu stála přímo vedle něj. Zdroj energie mohl usměrňovat. Je to krystal, řekl po chvíli hlas. Jo, a pěkně velký, řekla Tora. Čím byli blíž, tím jasnější bylo, že zdroj fialového světla je ohromný krystal. Dosahoval výšky nejméně 20 metrů. Pomalu se otáčel v poli obrovské energie, která zářila všude kolem. Co to je? K čemu to je? Ptal se Tura do vysílačky. Doktore, podívejte se na destičku, co měl na krku Bastian. Kopíruje symbol tvar krystalu? Ano, dokonale, souhlasil doktor. Takže ať je to cokoliv, řekla Tora, jde o tohle? Z nějakého důvodu ano, souhlasil Erwolf. Pak mi někdo řekněte, proč je tak snadný to najít? dodal Ang a nedůvěřivě se rozhlížel okolo. Nějak to nehraje. Jo, je to divný. Souhlasila Tora ve střehu. Kdy naposledy ten někdo přistál, zeptala se erwolf doktora. Podle slov je to něco přes dva týdny, zněla odpověď. Kdy odletěli? No, doba je přibližně stejná. Co váha lodi? Zeptal se Erwolf. Je stejná při přistání i při odletu? Je to jenom velmi malý rozdíl. Skoro se mi to jeví jako odchylka gravitace nebo tím, že tady něco nechali, dodal Erwolf. Gravitace je tady poměrně nestabilní, souhlasil Torad. Co by tady asi mohli nechat a proč by to dělali? Erwolf zavřel oči. Přistáli tady na chvíli. Úbytek váhy. Je tu kyslík. Rovná cesta ze středu planety, kterou tady otevřel náraz planetky před dlouhým časem, přemýšlel Erwolf v rychlosti. Doktore, kam míří průchod planetou? Kam ve vesmíru bychom doletěli, kdybychom kopírovali směr? No to je těžké říct. Celý vesmír je v pohybu. Řekl doktor zamýšleně. Nevím přesně. Na místo dalšího přemýšlení přistoupil Airwolf ke krystalu. Měl v sobě nakumulované obrovské množství energie, podobně jako ho v sobě měla pyramida, kterou zničil Andredje. Opět to byla energie Iris. Pečlivě naschromážděná a uzavřená. Přistoupil nejblíž, jak to krystal dovolil. Vnímal, že ho k sobě nechce pustit. Jako by jej chránilo energetické pole, nějaká vlastní inteligence. Erwolf se rozhodl jej respektovat a raději se vzdálil. Intuitivně vnímal, že bude lepší se nepřibližovat. Kapitáne, zaslechl hlas ve sluchátku hlas Jereda. Nechal jsem provést hloubkovou analýzu celé soustavy. Výsledky jsou, řekl bych, znepokojující. Měl byste to vidět. Erwolfe, zazněl hlas Torata. Kolem planety se objevují nějaká tělesa a blíží se. Nedokážeme je identifikovat. V každém případě se rychle vraťte na loď. Musíme zmizet. Trojice vedená Torou a uzavřená Angem se vrátila na archu. Loď rychle vzlétla a obrátila se k odletu z jádra. Ať je to cokoliv, letí to sem, řekl Torat, když ukazoval Angovi, aby si vlezl do druhé střílny. Toro, chci tě mít na štítech. Jerede, ukaž, co umíš. Erwolf se podíval na krystal, který za ním mizel. Uvědomil si, že stihl vše, co bylo potřeba. Když se podíval dopředu, jak se kolem nich míchaly stěny rovné, stěny rovné chodby, uvědomil si, že vše bude mít ještě jiný společný základ. Kolem planety se množili podivné skořápky, které viděli na planetkách při příletu na Albalin. Jediné, co můžeme, je ty věci zaměřit. Řekl bezmocně doktor. Nevím, co to je, kde to bere energii, z čeho jsou vyrobené. Nevím nic! Ale ano, obrátil se na něj Airwolf. Co to bylo za civilizaci, která tady žila před zničením planety? Kalusenové, odpověděl doktor. Ničím výjimeční, vývojově nikam nedošly. Historie planety? Velmi stará, je blíž středu vesmíru než Země, takže má o pár desítek milionů let víc. To je vše? Něco tam být musí, řekl nahlas Airwolf ve chvíli, kdy se Archa zatřásla. Už to začalo! zavolala Tora. Štíty drží, dělejte, co umíte. Čím střílí? ptal se Erwolf. Nevím! řekl nervózní doktor. Prostě o těch krámech nic! Nevím! Kolik toho vydrží Torete? Hledal další informace Airwolf. Sakradost! postěžoval si. Vůbec nechápu, z čeho jsou vyrobené a kdo to pilotuje. Airwolf rychle našel, co hledal. Vložil destičku z krku Bastiena k analýze doktorovi. Je tu schoda ve dvou až třech procentech mezi tou destičkou a těmi tělesy, řekl zoufale. To je víc, než jsem čekal, řekl Airwolf. Štíty slábnou, dělejte něco sakra, křikla Tora na střelce. Začíná to být blbší a blbší, postěžoval si Ang. Říká se horší, křikla Tora. Jared se potěl při uhýbání útoků podivných těles. Bylo vidět, že mu dochází fantazie při manévrech. Měli na nejvýš pár minut životnosti archy před sebou. <kly> Doktorat Angem měli prakticky nulovou úspěšnost při likvidaci. Štíty slábly a doktor už si nevěděl rady, jak má nastavit děla, aby útočníky začaly likvidovat. Krystal. <těk> <těk> Dvěstička se symbolem. Schoda 2 až 3 procenta. Iris tady byla. Bastian. Přímý směr tunelu. Útok, loď. Těch druhých tady byla taky jenom na chvíli a její váha se změnila minimálně přemýšlel Erwolf během setin vteřiny. Dělejte někdo něco, zařvala naštvaná Tora. Jsme na třech, jsme na třiceti <kly> procentech. vzal destičku s kusem provázku do ruky a uvázal ho toře kolem krku. V tu chvíli se Archa zcela uklidnila. Je konec, zavolal překvapeně Turat. Už po nás nestřílí. Jo, ulevil si Ang. Děrec si otřel pod tváře. Doktor si mnul čelo a snažil se vzpamatovat. Co to udělal? Zeptala se Tora, když se všichni sešli na můstku o malou chvíli později. Nevím, jak náhrdelník funguje, ale byl to dar od Iris, řekl Erwolf. Poslala nám do cesty Bastiena, protože měl tohle a znal směr. Počkej, ta destička je na jejím krku proč? Zeptal se Torad. Měli bastian. Chránila jej před těmi věcmi, které nás teď chtěli zničit. Z nějakého důvodu odvrací útoky, když ji má na krku živá bytost, řekl Airwolf. To jsou mi podivné věci, řekl doktor zamyšleně. Znamená to podle tebe, že bychom se teď mohli k tomu krystalu vrátit a nic by nám nehrozilo? Není to třeba tím, že jsme už dostatečně daleko od planety? Myslím, že bychom se teď mohli vrátit a být tam libovolně dlouho a přitom by nás nic nechtělo ohrozit, souhlasil Erwolf. To je jízda, řekl Ank pobaveně. Teď toho musíme hodně zjistit, řekl Torad. Chci vědět, proč jsme to nemohli zničit, kdo to ovládá, jak to může jen tak být na planetkách a potom přiletět a jakou munici využívají. Doktore, můžeme se případu začít věnovat? Potřebuju odpočinek, nemůžu myslet, já musím spát. Má pravdu, řekla Tora na, doktorovu obhajobu. Pojďme se vyspat, odpočinout, cokoliv. Kam letíme? Zeptal se do toho Jared. Pokračuj tam, kam letíme teď, řekl Airwolf. Jdi taky odpočinout. Počátka se začínala, posádka se začala sbírat z můstku a mizet do svých pokojů. Loď vedl autopilot směrem, který Airwolf přesně chtěl. Začínal mít pocit, že se před nimi otevírá něco skutečně obrovského a on začíná vidět souvislosti. Krystal, Iris tam byla, stejný symbol jako na desičce, něco na ně utočilo. Nešlo to zničit, přitom to bylo staré, archaické? Kdo to tak mohl pilotovat? Spousta otázek pro naši výpravu. Vše dává smysl. Vše je už dlouho připravené a do, det do detailu promyšlené. Jen si nesem jistý, proč mi všechno neřekla předem. Mohli jsme mít cestu o mnoho snazší a hlavně rychlejší přemýšlel Airwolf další den, když sledoval, jak se přibližují k místu, které považoval za nedůležité. Za důležité. Něco zatím je. Něco, co ještě nevidím. Kapitáne? Řekl doktor. Slábnou zásoby energie na větší dolety. Měli bychom někde dočerpat energii. Co máme po cestě? Zeptal se kapitán. Dvě potenciální místa pro získání pulzních článků tady jsou. Roskobor a Lognan. S kým se tam potkáme? Lognan je podle popisu neutrální. Dokáže si, myslím, každý z nás představit to složení. A rozkoubor je čistě záležitost ramanaků. Mám to říct nahlas, nebo je všem jasné, kam letíme. Jared změnil kurz na Lognan, což byla jen kosmetická úprava, protože kolem něj měli letět i tak. Airwolf se z nedostatku jiné činnosti natáhl pro datalet, aby vyhledal o Lognanu více informací. Neutrální planeta bez vládnoucí třídy. Vedená platnými vesmírnými zákony a dohlížená samozprávným systémem udržování pořádku. Planeta není příliš významná v oblasti těžby ani politiky. Protože nepatří nikomu, tak se o ně nikdo nezajímá. Pomyslel si. Využívá především náklonnosti galaktických mocností založených na mezipřistáních dlouhých galaktických letů. Historie Lognanu sahá necelých 40... 40 let do historie podle datování země. Mladá společnost? To se mi nezdá. Planeta je osídlena obchodníky a leteckými společnosti v hlavním městě Lognan. Zbytek planety je neosídlen. Erwolf <těk> se podíval na mapu vesmíru v jejich koridoru. Lognan byl přesně mezi Albalinem, odkud letěli, a místem, kam chtěli docestovat co nejdříve. Brzy dojde ke konjunkci planety. Budou v jedné řadě, přemýšlel Erwolf. S tím určitě Iris počítá. Musí to mít svůj význam, jenomže jaký? Dolet je naplánovaný za 7 hodin, oznámil Jared. Přistaneme v noci na depu 17, kde pořídíme potřebné zásoby a pokračujeme rychle dál. Když už jsme u toho, nadhodil kapitán po příchodu Tory na můstek. Kam letíme, Air Wolfe? Podle mapy není tím směrem nic, jak to říct, zajímavého? Podle všeho bychom tam měli najít další indici k nalezení Iris. Tohle dáme pořáda všude, řekla Tora, aby dala najevo, že tento důvod jí nepřesvědčil. Erwolf cítil od kapitána a jeho dcery tlak. Poskládal si dohromady všechny informace, které měl, aby vyvodil co nejrychleji jejich záměr. Tráví spolu hodně času. Tora nemá ráda, když přesně neví, co se děje. Kapitán může mít obavu o to, zda je ještě stále respektovan jako nejdůležitější osoba na lodě. Je zatím ještě něco, ale co? přemýšlel Erwolf. Chvíli oba pozoroval, aby vnímal všechny jejich pohyby. Iris mluvila o tom, že se chystá něco obrovského začal obecně a hlavně opatrně. Bastian byl vodítko, aby nás přivedl na Albalin, což nám ukázalo, že tady skutečně něco je. Tora nás zachránila tím, že náhrdelník zafungoval jako deaktivace lodí, které na nás útočily. Míříme do míst, kam ukazoval průchod od zdroje energie. Brzy dojde k přímému setkání Albalinu s jinou planetou Nuach, která už taky něco pamatuje. Proč si nám to neřekl hned? Zeptal se doktor, kterého Erwolf okamžitě zařadil mezi spojence Tory a Torata. V čem by vám tato informace pomohla? Uh, no. Uh, kde jsem? No, věděli bychom, kam letíme a co tam budeme dělat, řekl Turat. Můžeme se na to připravit, dodala Tora. Předem si nechystáme všechny podklady, doplnil týmově doktor. A to je ten problém, řekl Erwolf. Cože? Vyletěl Turat. Tím chci říct, že nevíme, co děláme? Ne, řekl klidně Erwolf. Tím říkám, že umíte skvěle vést boj, jste ostražití, nic vám neunikne a v případě nebezpečí hned víte, co máte dělat. Když se budete soustředit na to, co bude za pár dnů, kdo bude v přítomnosti dávat pozor, aby se nám nic nestalo? Kdo bude hlídat hladinu energie pro dlouhé lety? Kdo bude mít rychle vymyšlené řešení situace, co se děje tady a teď? Všichni na něj zírali a přemýšleli. Každý máme svou nezastupitelnou úlohu, protože každý jsme jiný. To z nás dělá tým. Kdyby byla loď plná doktorů nebo toratů, jak by to asi vypadalo? Jak daleko bychom asi došli? Potřebujeme se navzájem. Já věřím vám a vím, že se o mě postaráte v boji. Podíval se Erwolf na Toru. A vy mi věříte, že vás dovedu ke správnému cíli. Nemyslete na to, co budete, co bude. Dělejte to nejlepší teď. Jo. Hlesl Ang, který se na můstku přidal k ostatním, když zaslechl jejich debatu. Torat sklopil oči a snažil se přestírat, že tam není. Tora se upřeně dívala na Airwolfa a přikývla. Doktor se podíval na monitor a celou situaci přerušil zavoláním. Co to sakra je? Náhle se vesmírem zablesklo jasné světlo a Archa se zakymácela. Jared loď okamžitě stabilizoval. Všichni pohledli na Airwolfa, který vypadal nepřítomně. Zamračeně se díval přímo do světla, a ani se nehnul. V jeho mysli se v tu chvíli odehrála bouře myšlenek, které se skládaly jako pucle do jednoho obrazce. To byl Lognan? Zeptala se nevyřícně Tora. Byl, hlesl tiše doktor. Sakra, vypustil zdušeně Torat. Mám letět na rozkobor? Řekl tiše Jared Erwolfovi. Ne, potřebujeme letět směrem sem. Ukázal na mapě úplně mimo současnou polohu najděte s doktorem nejbližší neutrální planetu a energii dočerpáme tam. Kapitáne, udělejte všichni maximum pro to, abychom zůstali v bezpečí. Co to sakra bylo, vyhrkla tora <coughs> věděl, že je vhodná chvíle říct další část toho, o, o jaké spojitosti věděl. Podívejte se na náhrdelník, který má tora na krku. Začal. Ten tvar symbolu představuje očtu běží. Je to natočený čtverec s propojenými všemi stranami, řekl doktor, když se obrázek na hrdelníku zvětšil na displeji. No ale, ale co mi s ním? Odmyslete si všechno, co znáte a pojďte více do hloubky a do historie vesmíru. Hodně do hloubky, pobídli Airwolf. Cože? Zeptala se to rad. Podívejme se na některá fakta, co se nám stalo za posledních několik dnů a co je propojené s čím. Podivné útočné lodě, které jsme nedokázali zničit. Prastará planeta s dírou do svého centra, kde je zdroj obrovské energie. To celé začal Bastien i Iris s podobnými slovy. Něco mnohem většího, než si zatím umíme představit. Něco většího, než pyramida, kterou jsme viděli na Andredě. A teď vidíme zničení Lognanu, který se dostal do konjunkce s Albalinem a kterou další planetou, doktore? Je to planeta Nuach. Odpověděl doktor přesně. Děkuji, přesně tak. Na planetě Nuach bude zcela určitě další zdroj energie, jako na Albalinu, což mělo za následek výbuch, který jsme před chvíli viděli. Jak tohle všechno dokážeš vymyslet? Zeptal se Torad udiveně. Protože se dívám dopředu za tím, co ty děláš všechno proto, abychom byli stále naživu, odpověděl Airwolf. Doktore, podívejte se na všechny informace ohledně planety Nuach. Hledejte jakékoliv zmínky a propojení obrazce z historií celé oblasti právě míříme přesně do míst, kde dojde k další konjunkci během několika dní. Tentokrát to bude větší, protože se spojí hned tři planety. Zjistěte, která spojení odpovídají. A také mi spočítejte, kdy se celý obrazec dotvoří a všechny čtyři planety do sebe budou stejně vzdálené. Co se stane, až to tak bude? Zeptala se Jared bázlivě. Až se všechny planety spojí v konjunkci? To zatím nevím, ale potom, co už jsme viděli, to bude velké, odpověděl Erwolf. Jak se tomu všemu chceš vůbec postavit? Vždyť ničí všechno, na co přijdou, ptal se doktor hledající informace. V tom je smysl toho, o čem jsem mluvil. Nechejte mě vidět dopředu. Najdu způsob, jak situaci změnit, dodal Airwolf a odešel z můstku. Hlavní důvod jeho odchodu byl však jiný. Uvědomil si, že se celá hra o Iris výrazně urychlila. Potřeboval ztrátu dohnat a vyrazit na správné místo, kde získá informace a bude moci hru změnit. Konečně do ní zasáhnout. Ne, je jenom sledovat. <kly> A to je konec druhého dílu Airwolfa dvojky. Co vy na to? Jak se vám tahle epizoda líbila? Uh... Zase jsme se strašně moc posunuli dopředu, stalo se strašně moc věcí, i přestože takovým pozvolným tempem. Já tam pořád píšu o tom, jak tři dny někam musí letět a pak se něco stane. Představte si, že jste na té lodi, na té arši a tři dny čekáte, než se něco stane. Pak najednou taková akce jako únik z prostředku Albalino, no jak na ně útočí ty oskořápky, které nemůžou zničit. A pak zase týden nic. To musí být strašně zajímavý. a putování vesmírem asi tak vedle jednoho dne bude, že to jako trvá dlouho, nic moc se neděje, pak se neděje všechno hned a pak zase nic. Zajímavé, že? Tak jo, parto. Napište mi komentář. Co si myslíte, že se stane, až se spojí tři planety v konjunkci. Teďka to byly dvě. Co se stane, až se spojí tři s tímto zdrojem energie a s možnost možnostmi? Co to bude znamenat? Co se stane? Jaké jsou vaše typy? Kam si myslíte, že to všechno vede, kam to směřuje? Já strašně moc rád čtu vaše, čténa, vaše komentáře, kdy odhadujete, co a jak bude, hrozně mě to baví a číst a komentovat vám to, protože spoustu, spoustu krát a spoustu z vás máte úplně skvělou bystrou hlavu a dokážete přijít na to, jak jsem o tom přemýšlel i já a hrozně mě to baví, jak jdete po mých myšlenkách a pak třeba jenom někde trošičku uhnete jinam, kde třeba vy byste to udělali nějak jinak a mě baví to sledovat, jste úplně skvělí, takže hura do komentování, moc se na to těším. Jinak samozřejmě lajkněte video, odběr už určitě máte No já se na vás těším u třetího pokračování ze 6. Zase příště v pondělí v 8, nebo pokud už se tak stalo, a vy si můžete rovnou pustit třetí díl, tak hurá do toho. Zatím si mějte skvěle, já se na vás těším zase příště. Ciao.